Dámy a pánové, u mikrofonu Michal Cet a já vás vítám u druhého dílu z naší série na hru Turnet. A jak vidíte, jsem pod vodou. Píše ve vodě. Není mi ta farma, kde jsem byl, jsem ale vedle ní bych měl být, jo, tady je, přede mnou. Jak si, mě tam trošku přepadli zombíci, jak jsem se přihlásil, nic se tam stalo, ale dobře. A je tady taky mnoho dost víc lidí, nějak 20 nebo nějak taky tady, takže jo, bude to dneska sranda, bude to dneska ostrý. To se přihlásím, ale mě zabil zombíci, to je úžasný úplně. Jak jsem se vyvaroval bez zranění, jsem utekl, protože tam bylo vážně hodně. Třeba to blbá stolová byl narvaná zombíkama, vůbec nic tam dělali. Tak, fajn. Každopádně tady znovu prohledáme, protože už jsou určitě spolné věci. Co to kurky? Zde jsem šmajzl. Jo, to je nějaký papírek, blbej. Že ji nepotřebuji. Říkám, že papírek nepotřebuju. Už by byl rád, kdyby se to, ano, kdyby se to zahodili, děkuji mnohokrát. Jak se mi to... No. To už se přestane lagovat, kurde. To asi nahráváním, ale moc mi to nelíbí, to lagování. No i tady prostě se... Ta se to dala úplně narvaná zombíka, víc. Kde se tam stále, tam je dost nahnal nějaký blbec a... Skalpel tady. A další... Ne, to je nějaký... Jo, je to taky skalpel. Sakra, to se mi chce věřit, že by se to tady spawnovalo. Je přidal zvláštní, se tak laguje. A mírně řečeno je to dost nepříjemné, dost mírně řečeno. Každopádně, pojďme pokračovat v našem plánu, jít dál, no to je asi docela štrejka, jakože odsaď. Čekat. Jo, jasně, že má silnic, tak tudma, jasně. Tak jo, pojďme docela dlouhou štreku po silnici, když spíš bych šel vedle silnice, protože tady někdo něco stavěl. A to není ten důvod, protože bych chtěl jít vedle silnice, to ne, ale... Kurde, je to sakra, je to dálnice. Je silnice. Dálnice to asi těžko bude, ale... Tamo. Jasně. Ale vůbec se mi to nelíbí, že jsou takhle blízko. Na silnici jsou de facto tak, že jako jo, jsou docela blízko silnice, jo, to jako jo, ale... Chápete, jak to myslím, měl bych se vždycky říct nějak, že teď u silnice vždycky takhle přes lesy, byste někde aspoň. Nebude tak nereálně. Lidí. No vzhledem k tomu, že jsme narazili na jednoho člověka, dokonce již bylo jenom 5 nebo kolik, tak... No, jako... Tady umřeme, no, dobrý. Jen na té městečka, kde je ta loď. Tam tak jako dobrou historiku, když tam stříkat nebudu, jestli tam potkal dva takový Čechy. Kteří jste docela vtipný, že se byl u té lodi, jsem se spawnul. Hleme se, není to náhodou to autíčko Camaro, který nás... Čičku, no nenáhání, vlastně píš naháněl to autíčko, ale ne, to není ono. A je prázdný, vlastně. Není, třeba je to benzín, no. To jsem tam našel takový dva Čechy, oni spolu mluvili přes chat, jo? Takhle normálně to, já jsem vždycky slyšel, já jsem to četl, že jo, oni byli Češi a mluví česky, psali se o česky, takže oni asi nečekali, že někdo bude... tomu někdo bude rozumět.
Já jsem tomu samozřejmě rozuměl, spomněl jsem se o ty lodě, ten byl napsaný. Psaný, pojď pojď na tu loď, tam budou určitě super věci. Takový věci. Jako se je potkal. Jeden z měl zbraň, myslím, že tu, co mám teď. Co mám teď já. Netrefil mě, absolutně nechápu, jako jak jsem se mu dokázal vykličkovat, to byl... Nějak tři výstřely padly, já jsem se nějak schoval mezi ty kontajnéry, protože tam je hodně kontajnérů u té lodi a ty byl hrozný lagy. Ale vážně. To jako probere se hro, jako jo. To sranda, sranda, ale tam u té lodi, tam je totiž teď hrozně moc kontajnérů a... Myslím, že se nějak schoval a oni potom zdrhli. Já jsem nechal. Co to chystě měl čím, já jsem měl nějaký hrabě, nevím. Co to měl, jsem měl žádnou půlkačku. Tak, a teď už ostražitě, protože tady už bylo lidi, ale mě spíš zajímá, jestli to auto je natankovaný, jsme to říčku. No, jaký další fialový auto. Chybu dost, jasně. Není. Je fialový, to by možná mohlo být toho našeho hajzlíka, toho vojáčka. Ale my se směšně byli, jestli... A! Hello? Co? Ujde to. Jak ty? A proč bych ti ho dával? Huh? Počkej. No, tady máš. Já vím. Ta stolek ti nevěřím. Čau. Čiže jde na dvojčet. Já vím, ale ta stolek ti nevěřím. Čau. Ty vole, já jsem se tak lek teď. No, já to munici, takže jako já to... Já to zbraně jestli nepotřebuju, nebo potřebuju. Můžu to dát? Ne, můžu to dát. Ty vole, mě teď úplně hrklo. Mě teď úplně hrklo, to snad není možný, vole, to si děláte. Blbe, co? Tady někoho zabil. Ale spíš. No, zase nedaleko, hlad musíme pohodit. Tečko možná tak, no, pošlo na to tak. A nám zaplavit voště, to je docela nezvyk, že jako mluvím do mikrofonu, ale nevím. Nevím, jestli jste to slyšeli, on mluvil docela pindy, vole. Sakiru, děkuji. To s... Vole, jak to, že mě vždycky trefí, ty vláky blbý. Tak. Bandáž, výborně, bandáž, to... To je hodně důležitý, možná byste se měl něčím vylečit. Ale toho bandáží, když já si to chtěl šetřit, kdyby náhodou začal krvácet, víte jak to myslím. Bylo tady krvácení docela dost velká sviňárna. Vzhledem k tomu, že už vás můžu... Budu hodit krvácení dost nějak dementně. Zranit jako do... Vlastně můžete být krvácet i zrány po zombíkovi, nejenom když vás trefí nějaký. Kámo, ten měl teda koule, ale jak bylo prostě přijít za člověkem. Jakoby se dělal, že jsem Čech. Typoval. Takže konec jsem to, co? Jsem to. Možná jsem udělal chybu, že jsem Dugonon dal, ale... Bez nábojů, náboje jsem se nechápal, jako... Opravdu, nestojím o to... Aby mě někdo zastřelil. Takhle zákeřně. Už jsem pár takových lidí našel, aby mě... Do svinářských na to, aby něco takového udělali, takže ne. Tady ty kalhotky, možná si je můžu vzít, počka. Uvidíme, jak se to bude. Jsou úplně na hovno. Tak jo, tohle si to zahodíme. Kámo, to mě ten tak rklo, to je úplně hrůzné. Fuj. Já se vždycky jako nervák. Asi tam neslyším, a nevím, jestli on mluvil potichu. Co mi na vás říkal, co? Tam je kudlo, podíval jsem si ty, tam je oblečení, tam bysme...
Já nějaký oblečení jako potřebuji, nějaký lepší, já nějaký blbý tričko, který se nic nevleze. Kde je vůbec? Nevím, mi to jedno. Říkaj mi, baťuži, to jsem nečekal upřímně. Doufal jsem, ale nečekal. Jenom nějaký školní trapácký, ale... A potom tohle, to jsem chtěl, přes nějakou bundičku, jo. Výborně. Dobrý léčky. Ne. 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 Teda jsou víc cool. Proč jsem to řekl? Tak jo. Má těch úplně napadrť, ale to nevadí, aspoň něco. Já jsem si vydejchat. Jdeme se. Tohle si taky vezmu, tak máme spoustu místa. Teď už. Tohle je taková vesnička, no. Fialová, no. Dost na ráně, taky je hodně ostrhaná, tak co, no. S tím nedělám. Každopádně, půjdeme otestovat, jestli to auto má... té pici bych radši. Tam by mohlo být nějaký jídlo, a jídla není dost, to všichni víme. A vody už vůbec. Ale zombičku. Jo. Ani se ne, jen to neskouší, jo. Víš, že tady nic není, by byl zločin, ale... To si beru, to už není tak hrozný. Ne. Ach jo. Možná všechno zhnílí, no to je úžasný. Prašlý je to, prašlý je to. Je to mít úplně retardovaní či ráno. Takže by si člověk čupnul a jsou úplně to, jako když jsem si stoupnul, tak by asi po mě šli, to je jako jasný, ale... Když jsem teprve viděl, ale co? Tak jo, dadár. Jdeš kdekoliv. Já jsem mě to úplně jedno, protože... Takže zabočíme tady, protože jsou ještě nějaký stany, je to tady dost nebezpečný. Ještě je military base. Tam se určitě taky půjdeme podívat. No, asi je zbytečně velký přes lesbe, pokud tady někdo jede, tak už se mě na všiml. A vzhledem k tomu, že ještě já mám nůž v zádech ani kulku v hlavě, tak bych řekl, že tu nikdo není, jakože. A takže nejsou zombíci, je taky docela podezřelý. No tady bych čekal. Jasně golfová hůl, tady nebyl golfovou hůl, to je úžasný, jo. To bych dal, jsem si jasně přál. Kvůli tomu jsem sem šel, to je úplně jasný, ale... jasně vybílený. Když se vůbec divím, že... Ale... No, zombík. Taky vždycky vypadá jak člověk, to je hrůza. Haló, zombíčci. Měli tady knejf, ale rozbitej. Tu je tank, nepojízdnej, ale... Pokud... Víme. No, já jsem tady spal před očima, to je úžasný, ale... Asi jsem si o to říkal, co? Ká. Svině na chcípni. Na mor. Má jakoukoliv jinou... Hands up! Hands up! No. To si děláš! Nebo to nemyslíte vážně. To si děláte prdel!
No to snad není ani pravda, vole! Skurvy syn jeden vymrdanej! A taky jste viděli, jak mě přejel, vole, z metru, já nevím, kolik to bylo, ale určitě mě nesrazil. Ty vole! Auta jsou evidentní zbraně, jak jsem zjistil, a ten týpek se to byl pěkně vědom. Taky evidentně umřel, pejně mi si ty věci vzal. Ta rana do hlavy asi byla osuná, ale potom vykrvácel. To je jasný. Aspoň že to, jenže to je úplně hovno, vole, to je úžasný, že on umřel, no, skvělý. Máme tedy vysoko, skáču. Hands up, to je jako, abych ho nechal. Pokud by mě nějak neohrožoval. Tady jsem dlouho nebyl. Poslední tady do jako snajpři. To je úžasný, vole, já miluju zombíky. Vždycky přál tohle místo, vole. Tak dobrý takhle dlouho jsem už dobře. Takhle dobře jsem už dlouho nevidlo. A jasně, tady to někdo, tady nějaký vtipálek, ha, už se směl, vole, to je geniální, vole. Kdo to vymyslel? Co to? No, tady jdu domů nohu, taky dobrý, vole. Jaký vězení, jo. Oni se taky mříže, že jo. Ne. Dobrý. Jsem viděl ten první. Takže jsem si pro své věci mohl ještě dojít. A to bych musel být rychlej. Ale možná to není úplně od věcí, jeho zkusit to. Můžu. I se zlomenou nohou. Já jste daleko totiž nejsem. Takže jo, a to zkusím. Co můžu ztratit, že jo, jako moc věcí ne, možná tak vlastní hrdost, to, že jsem udělal. Vole, sejme mě největší noob, vole. S autem, s kamárem, vole. To jsem nečekal, že s kamára mě ještě nikdy auto nepřejel, ale nečekal jsem jako, jako vím, že tím jde zabít, ale nečekal jsem jako, že děláš takovej damage, vole, že jsi tak rozlitej nebyl. Vole, hajzel. Už nás znamená nohu, výborně se léčí rychle. To bylo rád letět, co? To by se tam líbilo. To věřím, jakože. To mě někdo střelil, před nejlepším ten týpek, který musel tu zbraně, to by bylo úplně nejlepší, ale to by bylo strašně cool. Nebo to náhodou on? Hele. A víte, že to je co jako reálný? Že by si vzal tamto fialový auto, co tam stál a už tam nestojí a jel mě při... Vole. Dobře. Klídek, Michale. Musíš se uklidit, jo, jako ona. Jste si umřel, nic s tím nenaděláš, už. Hello? Hello? Až ho nebudu upozorňovat. Beru si auto a zdrám odsaď. Můj jsou slepý jak patrony, vole. Hello. Au! Bastardi! A mi to stálo. A takže se vyjednával tam svým seru. Tak jo, tak tím pohořel plán. A co můžu mi tady být, jestli se mohl něco najít. Hello. Hello. I'm friendly. Au, no tak to nic no, tak nic no. Sorry, že žiju, vole, sorry, že žiju. You bastards. Bastards. Bastard. Bastard seš, vole. Umři. No jak nějaký bastard, vole, na letišti, skvělý. Dobře, že se dostalo z toho. No, 20 lidí má svým, ech ty vole. Kde ten náboj stál? Ahoj. Jak je? No, je to vás, já to chápu. To se nedívím. Letiště, no. Tady asi nic moc nenajdu, protože od toho updateu už tady nejsou ty vojenské stany. To znamená, že žádný zbraně tady asi nemůžu čekat, ale aspoň něco by tady mohlo být.
To je čok. Tak trapná jsem. Tak trapná, to jsem již... No nic. Mračením si nepomůžu, já golfová hůl, dokonce mi to poskočená, to se hodí. Momentálně se hodí víceméně úplně všechno. No, jdeme se dokonce do ní. Dokonce je to benzín, hele. To je jako, se nevím, jako co vyjedu. To je jako trošičku záhada, ale... Jak jsem vůbec kurva vyjel? Jako vím, že tam je děravý plot, ale... Divný, já se chtěl natankovat. Ale vážně, jak jsem vyjel, tady spal, no, o tom dost pochybuju. Nereální to není, ale... Bylo by to divný. Kladívka. Nevím, co je lepší, jestli golfová hůl nebo kladívko, ale... Když kladívko, to je spíš kladivo, ale... Tak... Na to úplně kašlu. Mám golfovou hůl, to stačí, na tady kladívko další, no. To je úžasný. Pepek, co to je? Ale neser, jo. No, máš hezký úsměv, já vím, no. Děkuji. Děkuji, že si chcíp. Co to pro boha je? Je plechov. Máme se. Si beru, děkuji. Asi nic, co? Na ty věži něco bude. Ty prosím tě umři, ani se neusmívej na mě. Děkuji. To si beru. To je jaký. Vrať, protože můžu. Jdeme. Ahoj. To mě nasrali, vás tady, vás teď všechny pobiju. Už jste se nebugovali a nezabíjeli mě přes... Když jsou vás 2 kilometry. Vzdálenej, takže... 22 minut, tam tady všichni už začíná trošku štát. Tahle série bude ta sranda, to je jako vážně. Já jsem si říkal, že mě nějak podezřela jde, no. Jsem si říkal, vole, jsem řešil nějaký blbec, noob, vole. Se našel tak maximálně tričko, auto, bůh ví kde a... Fakt bych ale řekl, že to byl možná ten, který musel dát to kvéro. Je to dost možný. Každopádně umřel, protože to by si... Tak dá to smysl, taková rána do hlavy, to je jako vykrvácí, to je to... Jak si tak přejet. Blbec taky. A kdyby se vzdál, tak by mu to... Už by nemusel přijít nikdo. Jako by byl nechal, kdyby nekral... Nekladl odpor. Já se nevyžívám, jak měl mě nějaké dobré věci, což jako. Tady vůbec nic není, ježiši. Mač. Já mám dnes na... Vůbec tady děláš? Tebe jsem o pomoc nežádal. To tak blbej nejsem, ale. Ahoj, vole. Taky ostražitý, jak moje máti. Asi se vezmu ten hasičský krám. Musím ho zase nějak vycouvat. A zdrát. Nejbližšího města a to je, myslím, že pokud jim náhodou ta s tou lodí, že jo? Ne, ani náleka, to je až tady. Je tady toho města. To by někde v háji. Když jsem tady přeplaval to moře, tak bych se na toho věci dostal. To by to nestojí, už jenom vybral. Ti dva už to vybrali určitě, ty moje věci, to je jasný. Ty už vůbec nešty, jo. Děkuji. Umři! A, daleko let, ten mám. No, kradu auto, děkuji. Jak přece někoho přejel někdo?
Ne, takže paní se teda na dělníka, co je na to? To ještě tomu sluší. Nebože zatoč! Děkuji. Zpátky na silnic. Ještě to vyraní se klepe, jak... Co to je? Na silnic, to je asi tím, které nevím, nevím co to je, nebo má pilotnický základ, to auto. Oboj. Co? Hello? Hello? Já se taky můžu vystřelat, vole. S jedním hápkem, jo. Vole. Poznámka příště. Já jsem moc důvěřivý, já to seru, ale... Tohle zda není pro mě, já si nedokážu unést ten fakt, že jste ženin bezradný svině, který vás umlátí, kdy to měl to poslední věc, kterou udělají. Auto! Užím auto, já chci auto! Ty své věci. Především. No až nás, pomíšte si na té farmě, no. Úplně půjdu zpátky do toho městečka. To jsem zrovna nějaký Camaro nebo něco, čím se musím dostanu, nebo aspoň něco. Aspoň oblečení, nic jinýho. Stalo, to zase něčeho dostal. 20 lidí na servu, možná i víc. Už je úplně plnej, to je úplně jasný. Vole, hello, co vůbec říkal, ty tak potichu vždycky, to... No tam je, auto. To tady předtím nebylo. To klidně s jedním jsou levou ku... Aha, tohle jsem zamrtvoval taky, ne? Au. Hands up! Hands up! Thank you. Já se neslyším nesvoji v jeho blízkosti, ale... Blízkosti... Tohle... Bastarda dvojnásob. Fajn, jdu sem. Tady si proberu věci, takže... Co jsem zebral? No nic moc. Tohle jste zase v lepším stavu. No ale má to mít... No nic, ale ten stav je opravdu otřet... Nevěřím mu ani. No jsme si uším, ale... No jsme si uším. No to je jedno. No jsme si očima, ale jako... Nechám ho. My. Se odprásnu tě, vole. Dobře, máme zbraň. Dobrou zbraň, ale máme hodně málo nábojů, tohle se to zbraň dobře žere. Co je dost munice? Evidentně jde s nama.
Dobře, ale mě se to moc nelíbí, já jako moc nemusím, jo, ono. Tak má tu golfovou hu, jo, jo, no, moc se mi nelíbí, jako já ho můžu mít merku, jo. No. No, když víš, že nás brání, tak snad... Jak se vůbec jmenuje? To mám vědět, pane bože, jak to vůbec mám zjistit. Nesnáším, vole, tyhle ty svině. Skákavý. Čím tak to poskakuje, vole? Co to je, vole? Ah! Umí skákat přes okna, to taky nová vylepšení. Co těm zombíkům dali, to je milu. Ah, je tvůj. A málo hápek, to se mi vůbec nelíbí. Hello, Micha. Jak on ví, jak já se jmenuju? Jak se to kurva zjišťuje? Já nevím, absolutně jsou naprosto bez hrany, to můžu rovnit. Moc dobře neznám, ale dobrý. Tak si jen s ním omlátně, to je úplně jedno. Ale... Zajeme parťáka. Dobrý. No nevěřím, že nás nezvuší. Já se u něho zastřelit, ale... A... Ten už se z toho nevyhrabe. To ne! Prepáč, pomoc! No to je v pindě. Skvělý, no. Každopádně. Tí a jsme tam ukončili opět, už máme 33 minut. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte, co to pro boha je za... No, prostě zatím čau.